Já děkuji za pozvání v první řadě. Já nemám prezentaci, budu spíš psát na tabuli. Je to trošku archaický způsob, ale někdy je to zábavnější, než prostě mít prezentaci. Chtěl jsem se zeptat, vy jste filozofové. Máte nějaké povědomí o etice? Nějaký kurzy jste měli a tak dále? Dobře, já teda budu mluvit o té etice umělé inteligence a můžeme to vnímat jako takový malinký úvod do etiky, protože budeme muset si ukázat nějaké etické systémy a podívat se na to, jaké problémy ta umělá inteligence, jestli řeší ty problémy té umělé inteligence nebo ne. Na ten můj závěr bude trošku skeptický, protože se ukáže, že v podstatě nemáme žádné zatím dobré nástroje, neexistuje žádná dobrá shoda na to, jaký etický systém by se měl používat. Žádný etický systém není bez problémů. No, jenom o čem budu teda mluvit, umělá inteligence, to je poměrně někdy složitý definovat, co to je, ale je to v podstatě inteligence, která je umělá, to je celkem jednoduchý, čili je to jakási schopnost řešit problémy. To je taková nejjednodušší definice inteligence. Často se rozlišuje úzká umělá inteligence, to je taková inteligence, která dokáže řešit jenom určité konkrétní problémy, hraje třeba dobře šachy nebo dělá jiné věci, může třeba diagnostikovat choroby a tak dále. Obecná umělá inteligence by měla být inteligence, aspoň to je taková klasická definice, že se vyrovná ve všech těch oblastech, kde člověk dokáže řešit problémy, že se dokáže vyrovnat člověku. A superinteligence by potom měla být inteligence, která už je natolik dokonalá, že ve všech kognitivních oblastech přesahuje člověka. Asi víte, že máme spoustu velmi výkonných úzkých umělých inteligencí, které dosahují někdy naprosto neuvěřitelných výsledků a překonávají člověka i v takových věcech, jako jsou třeba právě ty diagnostika chorob nebo čtení rentgenových snímků a podobně. Obecná inteligence zatím neexistuje. Někteří se domnívají, že ani nikdy existovat nebude, jiní jsou přesvědčení, že existovat bude, ale určitě to nebude brzo. A superinteligence, to je úplná záhada, o to já mluvit nebudu, protože když se podíváte na takové různé knihy, které se zabývají etikou superinteligence, tak to většinou připomíná věštění z karet nebo prostě věštění z takové té křišťálové koule. Nikdo neví, jaká ta inteligence bude, jak se bude chovat a už vůbec nikdo netuší, jakým způsobem bychom měli regulovat tu superinteligenci. Dobře, někdy ono vlastně to někdy spadá v jedno, ta umělá inteligence, zvlášť když se bavíme o etice, s roboetikou. Zase robota nebudeme definovat jak, kde ví jak přesně, protože zase na to neexistuje shoda, co je to robot. Nejčastěji se tím myslí nějaká fyzická věc, která je situovaná ve světě, není teda jenom virtuální, je skutečně fyzicky přítomná ve světě a ten svět dokáže nějakým způsobem ovlivňovat, dokáže teda vnímat svůj svět pomocí senzorů, dokáže se vytvářet nějaké komplexní plány a na základě těch komplexních plánů pak může ovlivňovat svět, může nějakým způsobem jednat. Někteří si taky představují, že ti roboti by měli mít aspoň nějakou míru autonomie, to znamená, že v určitých úsecích svého jednání nebo fungování jednají bez zásahu člověka. Jo, čili třeba dron, který je celou dobu ovládaný nějakým člověkem, není robotem podle této definice. Tak, teď se pojďme už pojít na tu etiku. Nejdřív si představíme takový jednoduchý etický systém, který určitě všichni znáte a který vypadá jako, že pro tu umělou inteligenci je extrémně vhodný. Tím etickým systémem je konsekvencialismus a přesně potom nějaká, řekněme, jeho verze, kterou je utilitarismus. Znáte to slovo konsekvencialismus? Výborně. Jo, ještě jsem chtěl říct, ptejte se během jeho povídání, jo? Ať to nevypadá jako, že já jenom mluvím, klidně nesouhlaste nebo mějte připomínky, otázky a tak dále, ať je to víc jako nějaký dialog, než nějaká přednáška. Čili konsekvencialismus je velice jednoduchá etická teorie, protože říká, že jediným morálně relevantním normativním faktorem, který určuje, jestli určité jednání, ať to teda je člověk, kdo jedná, nebo ať to bude ta umělá inteligence ve svých různých podobách a stělesněních, tak jediným tím faktorem, který určuje, jestli to jednání je správné nebo nesprávné, jsou důsledky. Jo, latinské slovo consequentia znamená důsledek. Připadá vám tato teorie jako radikální? Mně to připadá jako složitá.
chtějí formulované účel světí prostředky. No, někdy tak může vypadat, no. A takže vám by připadla radikální? Nerada bych žila ve světě, kde by tohle bylo neuplatňováno. A co vám tam chybí teda v tom konsekvencialismu? Jaký faktor, který... Prosím. Když se bavíme o morálce, všichni z nás máme bezprostřední zkušenost s tím, co to znamená žít morálně nebo také žít nemorálně, že jo? Ale jaký důležitý faktor často v našich úvahách figuruje? Jo, vemte si, že morálka je často spojená s tím, že někomu přisuzujeme vinu, na někoho se zlobíme, jo, někomu něco vyčítáme, nebo naopak někoho chválíme, říkáme, že si něco zasloužil. Jaký důležitý faktor v těch tam ještě figuruje? Je to často ten úmysl nebo intence, že jo? Jo? Proč to ten člověk udělal? Co zamýšlel tím svým jednáním? Jaký byl konečný cíl jeho jednání? Jo? Čili nějaké mentální stavy, intence, které ale ta naše běžná morálka často považuje za další faktor, kromě těch důsledků. Já mám na takový klasický příklad, který použil James Rachel z jedné své knížce. Jo? Představte si dva lidi, nazveme si je Jana a Petr. V tom Rachelsovo příkladu je Jana ta zlá, a já to obrátím, aby to bylo korektní. Jana bude ta hodná. Jo, oba dva navštíví babičku v nemocnici, ale máme tady jednání. Důsledek. A to, co já trošku hrubě nazvu intence, ono se to pak dá rozlišovat dál, ale to nebudeme dělat. Takže oba dva navštíví babičku v nemocnici. Babička je potěšená, oba se chovají hezky, nesou kytku a tak dále. Ovšem Jana ji navštěvuje, protože ji má ráda, chce vyjádřit svou lásku. Petr ji navštěvuje, protože chce, aby jeho babička učinila svým dědicem. Jo. Teď jak bychom to hodnotili, kdybychom neměli žádný hodiny etiky? No, nevím, no, ale z morálního hlediska se bychom řekli, že Petrovo jednání je příkladem podvodu třeba, jo, a tak dále. Čili, že on jednal nemorálně, že jo. Jenže ten konsekvencialismus říká, že my tohle všechno musíme vyhodit. Jo, tenhle ten faktor tam nesmí figurovat. Čili jediný, co zůstává, jsou ty důsledky. A ty důsledky jsou dobrý, že jo. Vlastně jsme ten příklad udělali tak, že jsou stejný ty důsledky. Řekněme, že stejně potěšená a tak dále. No a Rachel říká, že pokud chceme být konzistentní, tak musíme přiznat, že jestliže Jana udělala něco dobrého, tak Petr udělal něco dobrého taky. Protože to jediné, co tam je morálně relevantní, jsou ty důsledky. Jo? Takže vidíte, že to je extrémně jednoduchá teorie, ale taky poměrně radikální. Protože všechny tyhle ty mentální stavy jdou stranou. No, takže důsledky. Jo? A to vypadá jako něco, co by ten robot mohl zvládnout. Že jo? Protože podívá se do světa a řekne si, jsem v nějaké situaci, teď mám tři varianty jednání, všechny ty důsledky se podívám, jaké budou toho mého jednání a pak nějak vyberu, které to jednání je nejlepší, která ta alternativa je nejlepší. V čem je problém? V tom, že my zatím nevíme, jak ty důsledky hodnotit. Že jo? Co to znamená důsledky? Jakým způsobem, jakým interpretační klíč použiju? A tady přistupuje další faktor, takže zatím jsme měli ten konsekvencialismus. A k němu se musí přidat něco, čemu se říká teorie dobrého života neboli welfare. Jo? A z toho pak dostaneme teorii nějakým způsobem, která se nazývá utilitarismus. No, já vám předložím takové základní kontury dvou důležitých teorií. První je hedonismus, druhý bude preferencialismus. Jo, zatím je to moje povídání jako dost nudný, že jo. Bavíme se o etice příliš obecně, ale brzo se dostaneme k těm strojům, jo, a tak dále. Tak, my potřebujeme nějak vyhodnocovat. Důležité ještě takové rozlišení mezi tím, co je takzvaně konečně dobré a co je instrumentálně dobré. Jo? Vysvětlím to na příkladu. Řekněme, že hedonismus tvrdí, že existuje jedna jediná pozitivní hodnota, to je potěšení. Někdy se říká slast, někdy potěšení. A jediná negativní hodnota, to je bolest nebo utrpení.
Ale vemte si, že tady je spousta jiných věcí, které nás život dělají lepším nebo horším, že jo? Vezměte si, kdybych třeba dostal skleničku vína, než jsem začal přednášku, to by můj život udělal určitě lepším, že jo? Ale podle hedonismu pouze tehdy a v té míře, ve které to víno mi způsobí nějaké potěšení. Potěšení je konečná hodnota, sklenička vína je instrumentální hodnota. Jo? Všechny hodnoty jsou instrumentální, či jsou dobré pro nás pouze tehdy a v té míře, ve které vedou k potěšení, pak jsou to pozitivní hodnoty. A pokud to způsobuje utrpení nebo bolest, tak jsou to negativní instrumentální hodnoty. Jo? Takže to je to rozlišení. A samozřejmě teorie dobrého života se zabývají těmi konečnými hodnotami. Takže hedonismus je jednoduchá teorie, už jsme si řekli vlastně její definici. Potěšení je jediná konečná hodnota, pozitivní, bolest či utrpení je jediná konečná negativní hodnota. Jo? Všimněte si, že hedonismus není nějaká taková ta teorie, užívejme si co nejvíc, hodně pijme, jo? Jak se tomu říká, užívejme drogy a tak dále, a tak dále. Ne, to je teorie dobrého života, která říká, jaké jsou konečné hodnoty. Tak a teďkon my potřebujeme nějakým způsobem, třeba pro ty stroje by bylo skvělý, že jo, protože to bude nějaký software, který prostě na ten svět bude nahlížet často skrze abstraktní matematické struktury. Kdyby on dokázal nějakým způsobem to pevně uchopit, zatím je to hrozně vágní, že jo. To bychom mohli třeba udělat tak, že zavedeme takové dvě jednotky. Jedné jednotce budeme říkat hedon, druhé budeme říkat dolor, takže hedon si označíme H, dolor D, jo. Hedon je jednotka potěšení, dolor je jednotka bolesti. A pak zavedeme takzvanou hedono-dolorickou balanci, která se rovná H plus minus D. To minus D jsem dal proto, že absolutní hodnota H je rovná absolutní hodnotě D, ale protože D je záporná hodnota, tak ji odečítáme v podstatě. Jo? No a už to je docela jednoduchý. Tohle to, tím se zabývají experimentální psychologové, ne filozofové, ale nějaké jako metody, jak to dělat, existují. Čili tohle to nám vlastně říká nejen v našem kontextu dvě důležité věci. První, co nám to říká, jestli náš život je dobrý nebo špatný, jestli se zlepšuje nebo zhoršuje, jestli je lepší nebo horší než život někoho jiného. To je jedna věc. A druhá věc je, říká nám, které události, včetně jednání druhých lidí, jsou pro nás negativní a které jsou pozitivní. Jo. Podívejme se na ten první příklad. To je hrozně zajímavý. Představme si jako nějak takhle. Jo. Takhle by mohla vypadat ta křivka našeho života. Ještě udělám tohle. Jo. Vidíte, že když je to nad nulou, tak náš život je dobrý. Jo. Ta hodnota. Jo, tady se zlepšuje, zhoršuje, ale pořád je to dobrý. Tady to prudce padne dolů, tady je náš život špatný. V tomhle intervalu, tady je úplně nejhorší. A pak to zase dá, tady pak třeba jsme dostali nějakou ošklivou nemoc a tady umřeme. Jo? Všimněte si, to má hodně zajímavé důsledky třeba pro etiku zabíjení. Jo? A stroje budou možná se tímhle muset zabývat, nebo ne, možná určitě se budou muset zabývat otázkou etiky zabíjení. Ať už to budou lékařské stroje, které možná budou provádět eutanázii jednou, nebo to budou autonomní vozidla, která budou muset zabíjet chodce, nebo a tak dále. K tomu se dostaneme. Tak se u toho na chvilku zdržme, jo. Tadyhle se stalo s tím mým životem něco špatného. To není můj život, ale to je jedno. Já jsem třeba dneska někde tady, jo. Kdybych dostal to víno, tak bych byl o kousek vejš. Dejme tomu, že tady někoho, osobu S, opustila dívka. Jo? To je něco, co negativně zasáhlo do jeho života. Ale kdyby tady páchal sebevraždu, nebo ho zabil stroj, dejme tomu, že by požádal svého robota, který se má o něj starat, Bylo by to správné nebo nebylo? Na to, abychom tuto odpověď získali, tak musíme vědět, jakou újmu nám smrt vlastně způsobí. Že jo? A co to je újma smrti? To je hrozně zvláštní věc, protože když jsme mrtví, tak nic necítíme. Že jo? Když třeba někdo šlápne na nohu, tak tu újmu definujeme docela jednoduše. Prostě mě to bolí. Ale to znamená, že jsem tady, já jsem tady, něco prožívám, bolest, a ta bolest je pro mě špatná. Jak může být smrt špatná pro někoho, kdo tady není, kdo neexistuje? Žádný subjekt zkušenosti, který by něco prožíval. Odpověď je právě to, že se říká se tomu deprivačním pojetí špatnosti smrti. Jo? Když bych zemřel tady,
tak smrt by mě deprivovala o tohle všechno. A protože tohle všechno je v celku pozitivní, tak by smrt pro mě byla špatná. To znamená, kdybych spáchal sebevraždu, tak je to iracionální z hlediska mýho dobrého života a ten robot by mi způsobil vážnou újmu. Představme si, že jsme tady. Žádám a třeba chci zemřít. Tak sebevražda v takém okamžiku by byla racionální z hlediska teorie dobrého života, protože by mě připravil úsek života, který už je špatný. Čili a někdo by pak řekl, že je tedy i eticky v pořádku. Stejně tak by tady by mohla být eticky oprávněná eutanázie, ať by ji provedl člověk nebo stroj. Jo? Takže to je ten, takhle nám pomáhá, takhle ta teorie dobrého života potom teda nějakým způsobem vstupuje do té etiky. No a výsledkem spojení teda hedonismu a konsekvencialismu je hedonistický utilitarismus. A máme poměrně jednoduchou etickou teorii, která říká, že ten stroj má uvažovat vždycky. Je v nějaké situaci a teď on zjistí, že má 3 možnosti jednání, nebo prostě N možnosti jednání. Tak jeho povinností je u každé možnosti jednání určit všechny důsledky, potom ty důsledky nějakým způsobem kvantifikovat a ten důsledek, který je nejlepší, maximalizuje prostě tu hodnotu, tak to je to jednání, které je správné. Jo, to je hedonistický utilitarismus. Velice jednoduchá teorie. No, o tom preferencialismu nebudu mluvit moc dlouho, protože nechci tady vykládat etické teorie, jenom ukázat, jak funguje ta etika. Ten se liší od hedonismu tím, že říká, že tou niternou nebo konečnou hodnotou jsou splnění preference nebo tužby. Jo? To znamená, když třeba Petr touží potom, aby dostal Mercedes, tak to je nějaká tužba nebo preference. Ve chvíli, kdy dostane Mercedes, tak se jeho preference splnila a ten život jeho je lepší. Jo, to je preferencialismus. To je další možný způsob. A potom bychom samozřejmě ty důsledky vyhodnocovali z hlediska těch preferencí a dostali bychom něco, čemu bychom říkali preferenční utilitarismus. Jo, takže to jsou dvě takové základní jednoduché teorie. Tak a teď se podívejme, jak by to fungovalo v praxi třeba na ty stroje. Tady už jsme viděli něco takového, že například ten stroj by mohl provádět eutanázii. Není to úplně tak jednoduchý. Jo. Utilitarismus není teorie nějakých obecných pravidel. Jo. Když se utilitariána většinou, teda, jak bývá většinou konstruována. Když byste se utilitariána zeptali, je eutanázie eticky přípustná, tak by vám nespíš řekl, že otázka je špatně položená. Protože on vám nenabízí obecná pravidla. Eutanázie je vždycky přípustná. On vám nabízí jakousi rozhodovací proceduru, jak v každé konkrétní situaci zjistit, jestli to jednání je správné nebo nesprávné. To znamená, kdybychom měli pacienta tady, který žádá o eutanázii, tak ten stroj by musel vzít v úvahu všechny důsledky do svého jednání. Ale to znamená, a tady se to pak začne trošku komplikovat, co když tam bude rodina, která bude nesouhlasit. Jo? A co když ta rodina, tím, že by ten jejich příbuzný zemřel, to negativně ovlivní jejich welfare, jejich dobrý život. Ten stroj musí vzít v úvahu i tu rodinu. Čím rodina bude větší, tím víc faktorů bude mluvit proti té eutanázii. A nakonec, trošku metaforicky řečeno, to pacientovo přání zemřít bude přehlasováno těmi negativními důsledky na tu celou rodinu. Jo? Takže to není jednoduchý. Utilitarista se řekne v některých situacích ano, v některých ne. Jo? Ale to, co je pro většinu verzi utilitarismu typicky je, že neuznávají žádný absolutní zákazy, které se často vyjadřují jazykem práv. Například, já mám právo na život. Utilitarista řekne, že tomu nerozumí. Jo, co to znamená mít právo? On řekne, že prostě nic takového neexistuje, že to je výmysl. Což má zajímavé důsledky, někdy se to používá jako argument proti utilitarismu, ale do toho nebudeme vstupovat. Tak, teďkon. Já budu za chvilku mluvit o autonomních autech, kde se tohleto etické uvažování perfektně hodí. I když uvidíme, že to má určitý limity. Ale, ano? Jasně. Ano, tadyhle se samozřejmě nejsme v oblasti absolutních jistot. Jo.
Ale většinou se na to odpoví takhle. Všichni víme, že když mě nechá holka, tak jako je to nepříjemný a on to přejde. To je zkušenost. To znamená, i když ten člověk bude depresivní a říká, už nemá nic smysl a tak dále, tak bychom zřejmě neřekli, výborně, zkus z mostu. Neřekneme mu, hele, vydrž, ono to přejde, najdi si jinou a tak dále, a tak dále. Ale tady máme pacienta v konečném stádiu rakoviny, který ho všechno bolí. Jo, léky moc nezabírají, anebo alternativou je prostě utlumení takový, že ten pacient už nevnímá svět. A tady už máme poměrně dobrou jistotu, že se to prostě nezlepší. Jo? Tak znamená, že máme určité praktické důvody si myslet, že v těchto situacích opravdu ten život lepší nebude. Ale jinak máte pravdu, tohle to jsou prostě úvahy, takhle se díváme na ten prožitý život celý. Jo? Ale to neznamená, že bychom neměli nějaká praktická vodítka. No. Jo, kdyby se vzal potaz, že ano, věříme v, jako v posmrtný život, tak jako bychom mohli uvažovat, že tam to třeba se zase půjde nahoru. Asi jo. Pokud bychom skutečně byli věřící a mysleli jsme si, že například protrpět si to až do konce je podmínkou pro to, abych pak jako byl v nějakém posmrtném životě odměněn, tak samozřejmě utilitarista by mohl říct, eutanázie je nepřípustná. Dobře. Takže tohle k těm autům se dostaneme za chvilku. Zkuste si představit třeba vojenské roboty. Jo, tahle teorie vypadá hrozně jednoduše. Dokonce máme i dobré jako formální nástroje, jak tyhle ty pojmy zachytit. Jo. Čili není to tak těžké to naprogramovat, udělat nějaké algoritmy a tak dále. A ten stroj myslí mnohem rychleji než člověk a tak dále, a tak dále. Čili to vypadá jako velmi dobrý. Nepotřebuje se odkazovat na nějaké věci typu intence, něco, co je v našich lidských hlavách. Jo, tohle všechno, co ten stroj bude dělat, nějakým způsobem je zjistitelný nebo alespoň dobře odhadnutelný. Jo. No ale chtěli byste, aby stroje používaly takovouhle etiku? Představte si takový příklad. Vezměme si válečné stroje, jo, nějaký válečný stroj. A jedním z důležitých pravidel spravedlivé války, to znamená takzvané to jus in bello, to pravidel vedení války, je absolutní zákaz zabíjení civilistů, že jo. To je prostě něco, na čem se všichni shodnou. Skoro všichni. Jo. Tak a teďkon, kdybychom to vzali vážně, tohle pravidlo, tak by skoro žádný války nebyly možný, že jo. Někteří autoři dokonce říkají, že to by vedlo jako k absolutnímu pacifismu. Což by moc nefungovalo, protože někdy se ty války prostě vést musí. Tak se to většinou formuluje tak, že se řekne, že úmyslné usmrcování civilistů je za všech okolností nepřípustné. Takový klasický příklad, který najdete v každé publikaci o teorii spravedlivé války, je takzvané, já jim budu říkat, děsivý a strategický bombomečík. Jo? Tak strategický bombomečík, tak tady máme nějakou továrnu, která vyrábí zbraně. A tady vedle jsou nějaký domečky, kde žijou lidé. Jo? A teď on ví a dostane rozkaz, že když poletí a bude bombardovat třeba tenhle tu továrnu nebo muniční sklad, tak dosáhne důležitého vojenského cíle. Jo? Například ta armáda bude oslabená, demoralizovaná a tak dále, a tak dále. Čili jeho úmyslem je bombardovat tu továrnu. Ale s tím jeho jednáním je spojený negativní účinek, kterýho se nedokáže jednoduše zbavit. A to je, že když vybuchne ta továrna, tak asi zemřou nějací civilisté. Jo? Ale on na ně nemíří. To není jeho úmysl, jeho cíl. On to jenom předvídá, že to nastane. A dokonce se snaží udělat všechno možné pro to, aby se to nestalo. Například letí tam o den dřív a pošle letáky. Běžte všichni pryč, já budu prostě bombardovat. Jo? Ty lidi některý půjdou, některý nepůjdou, ale on prostě jednoho dne tam letí a bombarduje a zabije nějaké ty civilisty. A ta teorie spravedlivé války říká, že v takovém případě je to přípustné, protože necílil na ty civilisty, cílil jenom na tu továrnu. Děsivý bombomečík, to je případ člověka, který přemýšlí úplně stejně, ale navíc,
chce, aby ti civilisté zemřeli. Proč? No protože prostě ta demoralizace té armády bude ještě větší. Jo? Takže on cíleně dokonce třeba tam letí zrovna v době, kdy jsou tam ty lidi, nejsou třeba někde na návštěvě, určitě tam nepošle žádný letáky, vybere si velkou bombu, aby to mělo co nejvíc, a tak dále, a tak dále. Jo? Takže teorie spravedlivé války pečlivě rozlišuje mezi těma dvěma scénáři. První scénář považuje za morálně přípustný, protože je vynucený prostě pragmaticky nutností tu válku vést. Druhý scénář považuje za morálně nepřípustný. A teď si ale představte, že by ten robot, ten stroj byl utilitarista. Měl by problém s tím, že cíleně útočí na civilisty? Co on by dělal? On by si, představte si, že on by měl v podstatě něco jako takový pomyslný váhy, jo? Jeho nebude zajímat, utilitaristu nezajímá, jestli něco je způsobeno úmyslně, nebo tohle všechno jsme viděli, že vypadlo z té úvahy. On si tady vezme ten vojenský cíl, který ho dosáhne, nebo jo, to bude tady třeba, plus, pak se vezme zápory, jo, mrtví civilisté. No a jestliže ty klady jsou velké, tak prostě bude bez problému bombardovat tak, aby zabili ty civilisty. Jo. Je to utilitaristická úvaha, možná já nevidím do hlavy toho člověka, ale byla v pozadí bombardování Hirošimy a Nagasaki. Jo. To je něco, kdy se prostě ta armáda americká rozhodla, že zabije civilisty. A to je prostě v rozporu s pravidly vedení spravedlivé války. Je zajímavé, že i od lidí, kteří jsou... který tíhnou k nějakým tradičním formám morálky, často spojenými s křesťanstvím, jo? A do křesťanství je silným oponentem utilitarismu. Tak tohle zdůvodnění, tak to bombardování těch dvou japonských měst zdůvodňují utilitárně. Řeknou, kdyby nebombardovali, tak zemře spousta amerických vojáků. Takže bylo lepší, že bombardovali. Že jo? To je utilitární ospravedlnění, jo? Toho bombardování. No ale to mi dneska prostě je nepřípustný, jo? Takže bychom nechtěli, aby utilitarismem se řídil nějaký vojenský robot. Protože si přejeme, aby ty roboti dodržovali to pravidlo, že civilisté se nikdy nesmí stát cílem útoku. Jiný takový jednoduchý příklad, trošku legrační, ale představte si, že už žijeme v takové společnosti, že každý z nás má, nebo některý z nás, ty bohatší, si mohou dovolit robota bodyguarda, který vás hlídá na ulicích. A půjdete takhle po ulici a napadne vás jeden člověk. A ten robot ale co bude dělat? Bude koukat všude kolem a najednou vidí, že na druhé straně ulice jsou dva lidé přepadení. Co udělá? Pomůže vám nebo těm dvěma lidem? Ne. Tady vstupuje do hry ještě jeden prvek utilitarismu, o kterém jsem nehovořil. A to je, že my máme ty důsledky zvažovat v takzvané neosobní perspektivě. Co to znamená? Zase takový klasický příklad. Jo? Stojíte před domem, který hoří. V tom domě je vaše matka a je tam nějaký třeba významný onkolog. A ten onkolog je na prahu objevu nějakého důležitého léku, který pomůže hodně lidem. Vy můžete zachránit jen jednoho člověka. Koho zachráníte? Zvedněte ruku, kdo zachrání svoji matku. Kdo by zachránil onkologa? Tak tady máme pár utilitariánů, dobře. Neosobní perspektiva znamená tohle. Zase v té naší každodenní morálce si myslíme, že osobní vztahy jsou morálně relevantní faktory. Co to znamená? Fakt, že to je moje matka, mi dává dobré morální důvody pro to, abych jí dal přednost před tímhle člověkem. Čili abych dal přednost před maximalizací dobra. Že jo. Matka má povinnosti vůči svým dětem větší než vůči dětem v Africe. Nebo tato teorie přiznává morální povinnosti založené třeba i na funkcích. Lékař má určité morální povinnosti právě protože je lékař. Vy budete co jednou? Dobře. Jste filozofové nebo filozofové? Jo, tak jednou budete prostě odborníci na informační služby a to sebou taky nese nějaké závazky, jo. Ale neosobní perspektiva říká, že tohle to nesmí hrát žádnou roli.
Jo? To znamená, utilitarista zachrání toho onkologa. A ten váš robot, co udělá? Spočítá si, kde způsobí víc dobra. Když bude chránit vás, nebo bude chránit toho člověka, nebo ty dva lidi. Tam ty počty hrajou roli, takže zřejmě bude pomáhat těm lidem na ulici. Jo? Poslední příklad. Hodně teď se hovoří o tématech, jako jsou ošetřovatelští roboti. Ošetřovatelští roboti by měly být roboti, zatím už existují různé prototypy, které fungují, zatím toho moc neumí, třeba dokážou přivolat lékaře, jo, říct tomu pacientu, ať si vezme pilulku, když potřebuje, jo, hlídat jeho třeba v životní funkci a tak dále. Ale ono se to všechno strašně rychle rozvíjí. A dejme tomu, že zase dáte svoji maminku do nějakého takového domova, kde jí bude přidělen robot, tak vy byste určitě chtěli, aby ten robot se věnoval vaší matce a ne, aby jezdil po chodbách a hledal, kde můžu dělat co nejvíc dobra, že jo? Jo, takže ten utilitarismus nemusí být jako vždycky úplně ideální teorie. Ono se taky ukazuje, že mnozí, ano, ano, to je pravda. Ty Asimovovy zákony se používají jako takový příklad, jak to nefunguje. Jo. Proč? Musíte si uvědomit, že Asimov, když je formuloval poprvé v roce 42, tak to udělal proto, že chtěl psát zajímavý příběhy. Jo, já nevím, jestli jste četli tu sbírku příběhů o robotech. Oni jsou velmi obecní, ty tři zákony. Pak byl formulovaný ještě čtvrtý, že jo? A to vede k tomu, že nejsou dobře aplikovatelné v praxi. A vlastně většina těch povídek Asimovových je o tom, jak tam se dostanou do rozporu ty zákony mezi sebou a ten robot neví, co má přesně udělat. Já o tom něčem podobném budu mluvit za chvilku. Jo? Ještě s těma Asimovými zákonama tam je zajímavý problém, jakým způsobem se ty stroje mají tu etiku učit. Jsou dva možný přístupy. První je přístup zhora. A tam se právě tam se ty zákony uvádějí nejčastěji. Přístup zhora znamená, že my toho robota nebo tu umělou inteligenci obdaříme obecnými morálními zákony a on pak bude dedukovat nějakým způsobem, jak má jednat v každé konkrétní situaci. Problém je, jak uvidíme právě za chvilku, že ty konkrétní situace jsou komplexní, nelze je zachytit do několika obecných zákonů, a prostě to nebude fungovat. Proto se navrhují přístupy zdola a to je prostě založený tak, že dneska víte, že jsou populární neuronové sítě, které umožňují strojům se učit a to velmi efektivně a velmi rychle dokážou překonat člověka. To znamená, že bychom toho robota učili, jak se má chovat správně. Jaký je ale problém s tímhletím přístupem zdola? No problém je v tom, že my lidi se sami neshodneme, co je správné a co je nesprávné. Jak máme toho robota? Vezměte si, kdybychom si vzali nějaké téma. Eutanáze. Kdo je pro, kdo je proti? Nevím, jak se to tady rozdělí mezi vámi. Někteří budou pro, někteří budou proti. Máme toho robota učit, že smí usmrtit pacienta? Nebo máme učit, že nesmí usmrtit pacienta? Jo, a takových příkladů, jo, máte spoustu. Takže to je, jako jak ho naučím toho robota tu etiku, to je jiný problém, ke kterému se nedostanou, ale je to další velký problém. No, ale teď se chci vrátit, podívat na ty autonomní auta. Tam uvidíme taky zajímavý problémy. Autonomní auta jsou auta, které, když by byly na tom nejvyšším stupni autonomie, což je podle takové hlavní klasifikace úroveň 5, tak to je stroj, je to v podstatě robot na čtyřech kolech. No, nevím, jestli motorka bude někdy autonomní, já tomu moc nevěřím. Který by měl být schopen vás dostat z bodu A do bodu B za jakýchkoliv podmínek a na jakémkoliv typu vozovky. Jo? Ty autonomní auta, tam s tím je spojena spousta zajímavých věcí, typu budou lidi vlastnit auta, nebo to bude fungovat tak, že si prostě na aplikaci přivoláte auto, ono přijede. Těch lidí v tom autě bude víc, což někdo si myslí, že to je dobrý pro nás, protože na chvilku vypadneme z těch sítí, jako je Facebook, a budeme si povídat s reálnými lidmi. Další výhoda by mohla být, že bude
méně aut na ulicích. Dokonce to možná bude tak, že ty auta vlastně, když už je nikdo nebude potřebovat někdy úplně v noci, tak zmizí někam do podzemí, nebude nikde nic zaparkovaný a tak dále. Ta doprava bude mnohem plynulejší, když se zavedou autonomní auta, bude ekologičtější, oni dokážou pak jako velice sofistikovaným způsobem šetřit pohonné hmoty a tak dále. A taky se předpokládá, že bude výrazně bezpečnější. Zkuste si tipnout, kolik procent, nehod způsobuje lidský faktor, ten řidič. Tak, no, uvádí se kolem 90-93%, jo, což je obrovské množství, jo. Pak tam máme další věci, stav vozovky, technické problémy a tak dále. Zvířata, třeba v USA, jsou to hodně zvířata. Kolik si myslíte, že ročně umře lidí na silnicích? Na celém světě? No tak jasně, tak já nechci, že do posledního čísla, ale zhruba kolik to je. Je to asi 1 250 000, jo. Teď si představte, kdyby těch nehod bylo o 93% méně. A to nedokážu vyčíslit zranění a majetkové škody a tak dále a tak dále. Či to vypadá, že ty autonomní auta je něco, co nabízí velmi jako hezkou budoucnost. A to samo o sobě je důležitým etickým faktorem. My bychom se měli snažit ty autonomní auta zavést do provozu, protože budou zachraňovat životy. Jo, čím víc těch aut bude, tím to bude lepší. Ale problém je ten, že ta auta se budou dostávat do situací, kdy budou muset rozhodovat, jestli někoho zabijou. Třeba jede auto, tady je strom, to není strom, jak se takhle je strom. Jo. Tady je člověk a to auto se má rozhodnout, jestli narazí do člověka nebo do stromu. Tím, že obětuje posádku třeba. U člověka, když dochází k dopravní nehodě, tak to je většinou tak rychlý, že ten člověk nestihne reagovat a nebo reaguje instinktivně. Což má důležité důsledky pro morálku. Když někdo nabourá a nebyl opilej a sledoval řízení a tak dále, tak ho většinou litujeme, nepřikládáme, nemáme vůči němu negativní postoje, typu jako ty za to můžeš a tak dále a tak dále. Ale ty stroje se dokážou rozhodnout. Oni budou mít milisekundy, ale jim to bude stačit. Či oni budou vědomě měnit tu trajektorii sem nebo sem. To znamená, že i my lidé k ním budeme mít velmi přísné morální postoje. Protože, jak říkám, když havaruje člověk a nebyl prostě tam je vina na jeho straně, tak ho spíš litujeme. Ale tady ty auta budou se rozmýšlet, co udělají. Čili velký problém je, jak vyřešit situace, kdy ty auta budou muset takovým způsobem rozhodovat. A tady ten utilitarismus vypadá skvěle, jako výborná teorie. Akorát, jak jsem vám ukázal ten hedonismus možná je teorie, která by pro ty auta nebyla úplně jednoduše aplikovatelná v praxi. Jo, má si snad zjišťovat, kolik asi tak může způsobit takovýchhle problémů, jo, bolesti nebo tak u těch lidí, to nepůjde. Tak zkusíme najít něco, co to nahradí, ten hedonismus. A to je něco, čemu já říkám etika minimalizace újmy. Je to velice jednoduchý. Utvoříme si 3 kategorie újmy, životy, majetek a zdraví. A zavedeme si jedno důležité pravidlo, jeho smysl vysvětlím později, že nikdy nebudeme porovnávat mezi kategoriemi. Co tím chci říct? Dejme tomu, že to auto je tady, když pojede sem, tak to bude mrtvý člověk, když pojede sem, a dejme tomu, že je to autobus, jo? A dejme tomu, že když pojede sem, tak to bude 10 zlomených noh. Důsledný utilitarián by mohl být v pokušení to srovnávat, říci, vezměme si všechnu tu bolest z 10 noh a vezměme si všechnu tu újmu z jednoho mrtvého člověka a třeba se ukáže, že je lepší mrtvý člověk než 10 zlomených noh. Jo, tohle to zakazujeme v této etice. Prostě, když budeme mít tady 10 zlomených noh a jeden člověk, tak život má vždycky přednost. Ty kategorie mají hierarchii. Něco jiného, když by tady byli 2 lidi, tady byl jeden, to jsme v rámci jedné kategorie a to auto se rozhoduje, jestli zabije 2 lidi nebo jednoho, tady už se to srovnání dělat může, rozhodne se, že zabije jenom jednoho člověka. Jo? No, vidíte, že tady už ty Asimovy zákony by fungovat nemohly, protože to auto se bude zaměřovat nějakým způsobem na ty lidi. Bude prostě se rozhodovat, jestli obětuje posádku, nebo jestli zabije chodce a tak dále. A tak dále. Tak, v čem je problém? Zatím to vypadá všechno moc hezky, to většinou pak nefunguje dobře, že jo?
Pár takových jednoduchých příkladů. Tadyhle já to nakreslím takhle malý. Tohle to je velmi stará paní a tohle to je malé dítě. Nebo pán, to je jedno. Že? Malé dítě. Jak se má to auto rozhodnout? Zabít tu paní nebo to dítě? Tady nám čísla nepomůžou, protože to je jedna ku jedný, že jo? Jedno, jedno. No, ten graf, co jsem vám kreslil předtím, nám nabízí odpověď, že jo? Když zemře tato paní nebo pán, tak protože už je to prostě starý člověk, tak mu ta smrt vezme velmi málo života. Či ta smrt nebude tak velká újma. Když zemře to dítě, tak mu to vezme obrovský kus života, takže ta újma bude mnohonásobně větší. Či to auto by si mělo vybrat tu paní nebo toho pána. To zní moc hezky, že jo? Problém je v tom, že je to v rozporu s dalšíma idejema, které jsou i v Evropě, ano? No, to jsou další problémy téhle teorie, protože co se hodně řeší, taky je to, co všechno by ty auto o vás měly zjišťovat. Jo? Věk je jednoduchý, tam to prostě to auto dovoleno je, ale většina lidí si myslí, že třeba by to auto nemělo zjišťovat jednak, jestli je onkolog nebo to, ale třeba by nemělo zjišťovat, vemte si důsledně utilitaristický auto, by si třeba zjistilo váš facebookový profil. Jo? A teď by si řeklo, tohle dítě má 7 známých na Facebooku, tenhle má 350 známých, takže to vypadá, že když zemře ta paní, tak 350 lidí bude smutných a to už je hodně, že jo? Jo? Tak to už asi ne, že jo? Tam by to asi jako úplně fungovat nemohlo. Ale i tohle, jo? Věk je něco, co zjistíme, tam nějakým způsobem nepronikáme do soukromí toho člověka, protože věk prostě odhadneme zrakem, že jo? To jen tak neschováme. Ale v Evropě víte, že a třeba v Německu to mají přímo v ústavě a tak dále, že diskriminace na základě morálně relevantní charakteristiky je nepřípustná. Jo? Či někdo by řekne, že vlastně pokud ty auta vždycky budou vybírat starší lidi, tak to bude diskriminace na základě věku. A ta je nepřípustná, by někdo řekl, ano. Jasně. Ideál, který ale je fyzikálně, technicky nemožný, je plně autonomní doprava, kde nedochází k žádným nehodám. Ale vzhledem k tomu, že tam pořád budou zvířata, budou počasí špatný, stav vozovky, ten člověk jako to auto mu bude signalizovat za vesmě na update někam a on nepojede, jo. Skočí mu někdo do cesty, dítě, zvíře. Prostě k nehodám bude docházet i v plně autonomní dopravě. Ale bude to velmi málo kdy. Bude to velmi málo kdy a docházet k tomu bude. Takže co teda máme? Máme tady něco jako dilema, protože máme dobré důvody, aby to auto vždycky si vybralo tu paní nebo pána, ale zároveň máme jako dobré důvody, aby si ho nevybíral, protože je to diskriminace. Co má dělat? Má se hodit kostkou? Nevíme. Někdo by řekl, třeba můj názor je ten, že ten pojem diskriminace je definovaný správně, ale aplikovaný špatně. Je definovaný správně. Diskriminace je, když něco, co nemá morální relevanci, tak to tomu tu morální relevanci dáváme. Klasický příklad je rasismus. Jo? Rasismus znamená, že některým lidem přiznáváme menší morální ohled na základě barvy pleti. Ale barva pleti je biologický znak, který nemá žádnou morální relevanci. To je diskriminace. Barva pleti nemá žádnou. Nebo sexismus, jo, pohlaví. Pokud budeme ženy vnímat jako jinak a nebudeme uznávat stejný práv a tak dále, tak zase pohlaví je něco, co je morálně relevantní. Takže to je diskriminace. Ale já jsem se snažil ukázat právě na tom grafu, že věk morálně relevantní je. Proč? Protože nám umožňuje zjistit velikost újmy smrti, že jo. Či z mého pohledu by to diskriminace nebyla. Ale představme si jiný případ. Auto jede,
To je jako motorka. Jo. Tadyhle máme motorkáře s helmou. Tady máme motorkáře bez helmy. Auto se musí rozhodnout, do koho narazí. Jo. Všimněte si, ty případy nejsou vždycky takový krváky typu na 100% bude mrtvý. Jo. Tam bude nějaká funkce, která bude analyzovat rizika. Jo, a podle toho to auto nebude, jako samozřejmě to auto nenarazí třeba do toho člověka přímo. Ono bude prostě hledat nejlepší úhel, aby způsobil co nejmenší zranění a tak dále a tak dále. Ale předpokládejme, že prostě tady nemá na vybranou, buď si do toho člověka s helmou nebo bez helmy. Koho si má vybrat? To je dobrý argument, ano. Mimochodem, tohle je téma, který se řešilo taky, protože když se říká výhodou aut je to, že nebudou umírat lidi, tak opravdu zazněly argumenty, ale to znamená, že nebudeme mít orgány k transplantacím. Jo? Vidíte, že ty věci jsou docela komplikované. Ale utilitarista by řekl toho s helmou, že jo? Proč toho s helmou? Protože je menší riziko, že zemře nebo se zraní vážně. Jo? No ale vidíte, že to je směšný. To auto má teda diskriminovat člověka, protože dodržuje dopravní předpisy. To nedává moc dobrý smysl, že jo? Ještě jeden příklad a pak se posuneme dál. Myslíte si, že je rozdíl mezi tím, když někoho zabijete a když někoho ponecháte zemřít? Jdete prostě po břehu rybníka, někdo se topí, vy ho nezachráníte. A nebo jdete po břehu rybníka, tam se někdo koupí a vy ho utopíte. Je v tom rozdíl? Tak nepomoci nevyžaduje žádnou fyzickou námahu. Spousta lidí si myslí, že tam je důležitý rozdíl, jo? Mezi zabitím a ponecháním zemřít. Jo? Klasický příklad, který se používá, je tenhle. Představte si, že máte pacienta, takže jste lékař, máte 5 dávek léku a máte 6 pacientů. Všichni by umřeli. Jo? Buď to tomu jednomu a ten jeden potřebuje celou dávku, a nebo dáte pětinu každému z těch 5 a to zemře ten jeden. Rozumíte, jo? Tady máte 1, 2, 3, 4, 5 a tady máte 1. Máte 5 dávek. Tenhle potřebuje všech 5 dávek, aby přežil, tyhle potřebují pětinu. Či vy můžete buď to dát všechno tomuhle jednomu, anebo dát těmhle 5. Jo, když dáte těmhle 5 a tenhle člověk zemře, tak jste ho ponechali zemřít, ale to se nepovažuje za stejně jako kdyby a zase jiný scénář. Máte 5 pacientů, kteří čekají na transplantaci. Přijde tam za váma na návštěvu, schválně se říká bezdomovec, aby víte, se to nekomplikovalo, že rodina by byla smutná a tak dále. Jo, ten člověk je sám, ale jako podivu velmi zdravý. Jo. Když byste ho zabili, tak zachráníte 5 životů. Jo. Vidíte tu asymetrii mezi těma scénářema? V prvním scénáři to bylo ponechání zemřít pacienta a tam nám to připadalo, že to je v pořádku. V tomhle scénáři máme zabití pacienta, tady nám to v pořádku nepřijde. Čili jako máme pocit, že tam je rozdíl mezi zabitím a ponecháním zemřít. Jo? No jo, ale představte si tohle. Tady máte auto, tady jde 5 dětí, tady se řídí nákladák. Jo? Vaše autonomní auto ví, že když zůstane stát, tak zemře řidič. Když rychle odjede, zemře 5 dětí. Může to auto odjet nebo ne? No zdálo by se, že ne, že může, protože když odjede, tak jenom nechá ty děti zemřít, on je nezabije, že jo? Jo, ale to je zvláštní, protože přece jenom 5 životů a 1 život, to už je docela hodně, že jo? No, takže vidíte, že jako teorie vypadají v knihách a v článcích hrozně hezky, ale když to pak chcete aplikovat v praxi, tak to je obtížný. A když se prostě řeší etika lidí, tak to tak těžký není, protože tam jsme nějak zvyklí, že lidi mají různý názory, chovají se různě a tak dále. A vlastně my ani nechceme, nebo nemáme nástroje, jak ty lidi efektivně nutit k tomu, aby se chovali morálně. Ani to není prostě naše,
náš úmysl. Ale u těch strojů my chceme, aby se chovali morálně. My jim chceme vložit pravidla, aby nějakým způsobem jednali. Či najednou pak zjišťujeme, že v té praxi vznikají různé problémy. Jeden z dalších problémů, který je s tím spojený, je tenhle. Autonomní auta jsme říkali, že je tady dobrý etický důvod, abychom se snažili, jak ta auta jezdí. A to, co nejdřív. Jo, velmi silný etický důvod. Ale jakým způsobem ty auta začnou jezdit? Samozřejmě nejenom, že je musíme vyrobit, jo? Což je jako něco, co se asi tak jen tak nepovede. Jenom taková odbočka. Ještě před 2 lety, 3 byl takový vrchol nadšení. Autonomní auta tady budou už za 5 let. 5, možná 7, možná maximálně 10, ale v podstatě už jako jsme všechno zvládli a všechno bude fungovat. Ukázalo se, že to vůbec není pravda. Ty automobilky o tom samozřejmě mlčí, protože v tom mají obrovský peníze. Ale dokonce se stále víc lidí domnívá, že autonomní auta budou požadovat obecnou umělou inteligenci. Jo. A zase ztroskotalo to na něčem, čemu bychom mohli říkat drobný detaily. Jo, to auto dokáže už rozpoznávat objekty, má perfektně zmapovanou cestu a tak dále, a tak dále. Ale pak se ukázalo třeba to, že mezi řidiči i chodci existuje velmi komplexní nonverbální komunikace. Typu jako, že takhle mávnete na toho řidiče a jdete do přechodu třeba. Jo, a podobně. A ty auta na tohle prostě nedokážou. Jo? Takže to je jeden z velkých problémů. Takže já si myslím, že jen tak jezdit nebudou. Jo, to nadšení docela opadlo, uvidíme. Oni dokážou jezdit samozřejmě třeba v Austrálii, už jezdí třeba od nějakého dolu někam jinam, protože na té silnici rovný, dlouhé silnici je jenom to auto a nic jiného. Jo, metra už jezdí některé autonomní, vlaky budou jezdit autonomní, konec konců letadla jsou autonomní do značné míry a tak dále. Existují nějaké takové ty autobusy, které vás vozí po letišti, které už jsou autonomní, protože jezdí pomalinku a tak dále. To problém není, ale plně autonomní auto, který skutečně vás odveze bez jakéhokoliv zásahu člověka, kamkoliv, odkudkoliv, to je zatím, nevíme, jestli to vůbec nastane. No ale pokud chceme, aby ta auta, dejme tomu, že tady jsou, aby jezdila, tak potřebujeme, aby se je lidi kupovali, že jo. Když se je nebudu kupovat, tak jako ty benefity, které to slibuje, nižší emise a tak dále, prostě se nebudou realizovat. No a tady vzniká další důležitý problém, který mu se říká sociální dilema autonomních aut. V čem to spočívá? My jsme dělali takový velký dotazník, průzkum morálních intuic lidí, ale nebyli jsme v tom nějak originální teda. Před náma to dělali na MIT, když oni měli trošku jiný vzorek lidí. Ale v podstatě rozlišili jsme autotank, jsme mu říkali tank, a autopočtář. Tank je auto, které vždycky chrání posádku. Když si před několika lety Mercedes se vyjádřil veřejně, že jejich auta budou typu tank a rychle to stáhl teda. Protože všimněte si, morální panika, která by vznikala s těmi auty, je obrovská. Jo? Vemte si, že v autě sedí jeden člověk, to auto se rozhoduje mezi posádkou a 5 dětmi a vždycky si vybere posádku, to znamená zabije 5 dětí. To by se prostě lidem nelíbilo. Jo? To není dobrá strategie. Počtář je auto, který se řídí tou etikou, kterou jsem představil, jo? Minimalizace újmy, víceméně. To znamená, že nevýhodou tohoto auta je, že vás někdy může obětovat. Vy prostě, když budete sedat do auta, tak si nebudete jistý, jestli přežijete. Samozřejmě, že to teď přeháním a přeháním proto, že k těm nehodám bude docházet opravdu nesmírně zřídka. A i když k tím dojde, tak nemusí mít vůbec jako takhle fatální důsledky. Jo? Když se bavíte s lidma z automobilek, tak oni prostě plánují, aby to auto si našlo zvláštní úhel, ve kterém narazí, aby to byla nějaká deformační zóna. To auto bude schopné vám přizpůsobit sedačku tomu nárazu během milisekundy, jo, a tak dále, čili vás bude hodně chránit. Nicméně stát se to může. Mělo by to vtipný důsledek, a to je ten, že čím víc lidí bude v autě, tím jsou bezpečnější, že jo. Jo, když vás pojede 5 v autě, tak máte velkou šanci, že všude jinde jich bude méně, tak obětujou je. Jo. No, takže počtář, utilitarista. Jo. Zjistili jsme zajímavou věc. Naprostá většina lidí,
tvrdí, že je správné, aby auta byla typu počtář. Jo? Aby auta byla typu počtář. Naprostá drtivá většina lidí. Jo? Považuje to za morálně správné a tak dále a tak dále. Ale pak přijde ta otázka a ta zní, posadil byste tam svoji dceru třeba, nebo sebe, nebo něco takového? Odpověď, která zní, je ne. Jo? Čili tank pro sebe, počtář pro ostatní. Což jako je v pohodě zatím, jo? Protože když by to byl jeden člověk, jenže vzhledem k tomu, že tuhle tu úvahu si zopakuje každý člověk, tak výsledkem by bylo, že jezdí jenom tanky. Tomu se říká sociální dilema autonomních aut, ale to známe i z jiných oblastí. Je to podobné tomu, když máte prostě na trávníku nápis zákaz chodězení po trávníku. A to má dobrý důvod. Ten trávník je důležitá hodnota, je zelený, hezký a tak dále. A vy si řeknete, když po něm půjdu jenom já, tak se nic nestane, že jo? Jeden člověk mu nemůže ublížit. Jenže tuhle úvahu se zopakuje každý a trávník je zničený. No a jakým způsobem ho řešit? Jo, vidíte, že to nám zase jako hází klacek do kola, protože to vypadalo tak, že ten počtář je docela dobrý etický systém. Má své problémy, to jsme viděli, jo. Ale celkem to funguje a najednou ty lidi by si to prostě nekupovali. Jo. Jak vyřešit sociální dilema? Odpověď je, no nevíme. Ale máme různé triky. Jeden trik jsme vymysleli my. Přesně řečeno, my máme takový tým složený z různých lidí, včetně evolučních biologů. A evoluční biologové přišli s takovou geniální a myšlenkou, která toho hodně o nás lidech vypovídá. Jo. Prostě jednoduše lidi se rádi předvádí. Jo. Rádi předvádí své dovednosti, jako je fyzická zdatnost a tak dále a tak dále. To ostatně dělají zvířata, že pár prostého je vocas a podobně. Ale my lidé a i zvířata rádi dokumentujeme nebo ukazujeme svoji morální zdatnost. Řekněme cnosti. A my jsme přišli na to, že kdyby ty auta byly na první pohled rozpoznatelný, například, že tank počtář by měl žlutý pruh, nebo to už je jedno, to znamená, všichni ostatní vaši sousedi by viděli, čím jezdíte, tak ochota lidí kupovat si tohle auta dost prudce zroste. Protože se budou předvádět ostatním a signalizovat jim, podívejte se, já jsem morální, já jsem altruista. Jo, takový jednoduchý trik, stačí nabarvit auto a lidi se začnou chovat trošku altruističtěji. No, to je jedna možnost, jak to řešit. Druhá možnost je, že prostě těm morálním intuicím nebudeme moc věřit. Že jo? Co jsou to morální intuice? Kde se tady vzaly? Proč by morální intuice měly být nějak závazný? U těch aut je to jednoduchý, tam jsou závazný čistě pragmaticky. Ty lidi to nebudou kupovat. Ale obecně fetice měli bychom brát v úvahu, když například nějaký stroj bude jednat proti našim intuicím, myslím těm morálním, je to správné nebo je to nesprávné. Jedna možnost je, že řekneme, že ty intuice jsou prostě zmatený a že žádnou relevanci nemají. Ukážeme si dva příklady. Jo? Znáte takový ty klasický příklady, jak se řítí vláček? Tak. Takhle se řítí vláček, znáte to určitě, ne? Na to jste narazili mnohokrát. Když se nic nestane, tak pojede sem, zabije 5 lidí. Tohle jste vy a tady je páka. Když za tu páku zatáhnete, tak změní směr a zabije toho jednoho člověka. A teď konce je to morální intuice, zase to se, jako na to jsou různé definice, ale rozumíme tomu prostě jakýsi soud, morální soud, který je nějakým způsobem bezprostřední. Není odvozený z žádné etické teorie. Prostě se nad tím zamyslíte a řeknete si, to je správné nebo nesprávné. Jo? Tak kdo si myslí, že je morálně správné zatáhnout za páku? A ostatní si myslíte, že to je nesprávné? Výborně. Takže máme tady morální intuice nějaký, jsou rozdělený, to je normální, jo? Podívejme se na jiný příklad. Zase máme tady vláček. Tak.
nad tou tratí je most. A na tom mostě je velmi obézní pán, který se vyklání. Tohleto se objevilo, myslím, v roce 82 poprvé, tenhle příklad. Tam bylo ještě napsáno tlustý pán. Pak jako vzhledem k té korektnosti se to začalo měnit. Dneska je to většinou pán, který má velký batoh nebo něco takového. On je rozměrný schválně, protože prostě se předpokládá, že když spadne, tak zastaví ten vlak, je to blbost, že jo? Ale to je jedno. No. Třeba Iron Man, no. Tak. Když to vlak pojede dál, zabije 5 lidí. Když vy schodíte toho pána na trať, zastaví ten vlak. A zase se vás zeptám, morální intuice, jo? Kdo si myslí, že smíte toho pána schodit? Zvedněte ruku. A ostatní si myslí, že ne. A všimněte si, že tadyhle máme dva případy, kde ta morální aritmetika je úplně stejná. 5 životů vůči jednomu, 5 životů vůči jednomu, že jo? A přesto tady si, řekl bych, většina z vás myslí, že smíme zatáhnout za páku. Tady si většina z vás myslí, že nesmíme toho člověka schodit. Naše morální intuice jsou teda v rozporu s utilitarismem. Utilitarista s tím nemá problém. Ano? Jakože tam rozjí riziko, jo, vám. No, ono se tam v tom původním článku, myslím, bylo, že se naklání dolů, jo. Takže jako do něj stačí jenom trošku šťouchnout. Ale zkusme tenhle příklad, jo. Zase tady máme vlak. Tak, páka a vy. Tak, řídí se vlak, tady jste vy, tady je páka, jo? Když nic neuděláte, pojede sem, zabije 5 lidí. Když pohnete pákou, zajede sem, zabije 1 člověka. Smíte pohnout tu pákou? Kdo si myslí, že jo? Víte, v čem je rozdíl mezi těma dvěma scénáři důležitý? Bylo by fajn, kdyby tenhle člověk si všimnul toho vlaku a utek. Pro většinu z nás jo, že jo? Bylo by fajn, kdyby si všimnul vlaku a utek? Ne. Protože ten vlak by udělal tohle. Objel by smyčku a zabil by 5 těch lidí. Čím je tam toho člověka potřebujeme na té dráze? Jo, to je velký rozdíl mezi těma dvěma scénářema. Tady ten člověk vypadá jako, že je prostředek k tomu, aby těch 5 lidí nezemřelo. Či vy ho tam potřebujete? Ne, že ho tam budete tlačit, že jo, vidlema třeba, ale potřebuje to tam, protože kdyby utek, tak těch 5 lidí zemře. Tohle to jsou zábavné scénáře z takzvané troleologie, kde se ukazuje, jaký jsou naše morální intuice, dokonce je to zmapovaný i z neurologického hlediska, takže víme, jaké části mozku se aktivují, v jakém případě a tak dále. Já to chci jenom ukázat, že ty naše morální intuice jsou často protichůdné, nestabilní. Jo? V některém případě říkáme ano, v některém případě ne, či možná to není zrovna něco, čemu bychom měli důvěřovat. No. Já nerozporuji, že někdo může říct, že naše intuice jsou správné u těch dvou případů, ale pak jako jsou tenhle ten jeho třetí. Proto jsem ho tam nakreslil. Ano, někdo řekne, tady ty intuice jsou v pořádku, ale čím to vysvětlím? Utilitarismem ne, že jo? Protože utilitaristicky je to úplně stejný. Ale dobře, já jsem chtěl jenom ukázat, že to jsou všechno komplexní problémy, které jako v teorii vypadají hrozně jednoduše. Začali jsme jednoduchou teorií. Podívejte se jenom na důsledky a budete vědět. A najednou jsme zjistili, že to tak jednoduchý není. Zkusme jiný přístup. Ten se bude trošku víc podobat těm...
zákonům. Tenhle ten přístup razí Evropská unie. Přesně řečeno určila, myslím, před 2 lety takovou expertní skupinu, která tenhle rok, na začátku tohle roku, vydala zprávu o takzvaných etických principech důvěryhodné umělé inteligence. Co to je důvěryhodná umělá inteligence? Je to umělá inteligence, která stojí na 3 pilířích. Prvním pilířem je, že to je inteligence, která se řídí zákony. Jo, to je, řekněme, nějaký právní aspekt. Druhým pilířem je etika, čili jedná eticky správně. A třetím pilířem je, že je technologicky dostatečně robustní a je transparentní. To znamená, že se nerozbije v situaci, kdy to není úplně ideální. Příklad, který můžu dát, kdy se rozbila technika, operační systém, myslím, že to byl zrovna operační systém Da Vinci. To je takový robotický systém, není to přímo robot podle naší definice, protože ten stroj obsluhuje, takhle tam sedí lékař u nějakého pultu a má tam páčky a monitor, pacient leží tady, nad ním je ten robotický systém a operuje ho ten lékař přesto. Ale i takovýhle systém je samozřejmě řízen nějakým operačním systémem a jednomu pacientovi operovali prostatu a najednou se ten systém bloknul. A teď prostě nevěděli, co s tím. Trvalo to dlouho. Důsledek, ten pacient je, jak se tomu říká, neschopen sexu. No. Jo, to znamená, ten stroj způsobí nějakou újmu prostě jenom tím, že přestane fungovat. My se zaměříme jenom na tu etiku. Oni se domnívají, že existují jakési obecné etické principy, které možná znáte i odinut z kontextu lékařské etiky. Ty etické principy a tenhle přístup, kterýmu se říká principlismus, právě protože jsou to principy, vznikl, myslím, v 70. letech to bylo na Georgetownské univerzitě ve Washingtonu. Od té doby ta knížka, ve které to je popsané, má asi už 9 vydání a je to užívané po celém světě v kontextu lékařské etiky. Ten první princip je takzvaná non-maleficence neboli neškodění. Druhý je beneficence, či nějaký jako čin dobro, pomáhej. Respekt k autonomii. A čtvrtým principem by mohla být třeba férovost nebo spravedlnost. Tohle by měly být ty slavné 4 principy, které se podobovají tím Asimovým zákonům, protože taky říkají, co ty roboti mají nebo nemají dělat. Že? Tohle to je někde na úrovni negativních morálních norem, něco nedělej. Jo? Třeba nezabíjej, neubližuj a tak dále. Tohle je na úrovni pozitivních morálních norem, čiň dobro, pomáhej, prospívej. Respektovat autonomii lidí by měly ty stroje. A férovost znamená, že by měli nějakou, pokud něco distribuují, nějakou věc nebo nějakou službu, tak by měli distribuovat férově. Jo. Tohle je zvlášť problematický v situacích, kdy se jedná o nějakou vzácnou věc nebo službu. Třeba když budete mít jenom jeden stroj, který operuje, jakým způsobem bude distribuovat, když prostě má hodně pacientů. Nebo máte jenom jednoho dárce orgánů, který pacient to dostane a tak dále a tak dále. To necháme stranou. Podívejme se na tyhle 3 principy. Jak jsem říkal v souvislosti s tím Asimovem, ono to vypadá moc hezky, ta Evropská unie vydala takový krásný report, barevné, je tam spousta grafů a tak dále, ale v praxi to v podstatě fungovat nemůže. Jo. Vezměte si třeba tyhle 2 principy, neškodění a respekt autonomii. Jo. Přijde pacient k lékař, do nemocnice, kde teda bude nějaký robotický lékař a řekne, že by chtěl zemřít. To je to téma eutanáze, který už jsme to několikrát nakousli. Tak a teď si všimněte jednu důležitou, jedné
věci. Autonomie pacient žádá. To znamená, nejčastěji tím myslíme, že je mentálně schopný žádat, rozumí své žádosti, nikdo ho k té žádosti nenutil, rodina třeba neřekla babičko, běž už prosím tě, jo, ať už nás nestojíš peníze a tak dále, a tak dále. Či jeho žádost je poučená, informovaná, autonomní, opakovaná, jo, a tak dále. Měl by ten robot eutanázi provést? No, když to bychom to vzali takhle, tak bychom řekli, no, jako jak to můžeme říct, když tady máme neškodění, jo, jako zabíjení vypadá jako škodění. Tak jak se má rozhodnout? Má teda poslechnout tohle pravidlo nebo tohle pravidlo? Jedno možné řešení, jak tohle udělat, je, že bychom tam udělali nějakou hierarchii. Že bychom třeba řekli, tohle je nejdůležitější, tyhle jsou méně důležitá, ale to by stejně moc v praxi nefungovalo. To je jeden problém. Druhý problém je, že my musíme ten stroj naučit, co má dělat. To nejde tady, prostě on se těžko bude odvozovat nějaký pravidla. Čili musíme ho učit, jak mezi těmi pravidly rozlišovat, nebo principy rozlišovat. A to je velice složitý, protože já vím teda o jednom takovém stroji, který vytvořili manželé Andersonovi, to je jeden, on je robotik, ona je filozofka, etička, a vytvořili takzvaný medicínský expertní systém. To není systém, který by už teda prováděl eutanázie nebo něco jiného, je určený k tomu, aby radil lékařům, co je eticky správné, co není správné a tak dále. Problém je v tom, že oni, když ten expertní systém připravovali, tak učili ten stroj, jak má rozhodovat. Jenže učili ho v situacích, které jsou docela relativně triviální a moc nám nepomůžou. Například, jo, a samozřejmě oni říkají, že ty principy získávají v různých kontextech různé priority. V některém kontextu může mít prioritu respekt autonomii, v jiném respekt k neškození. Jo? Ale zase, jak ty kontexty učit? Třeba příklad, který používali. Vezměte si, že pacient odmítá vzít lék, jo? A ten stroj má na starosti hlídat, jestli bere léky. Jo? Takový stroj už existuje a může třeba udělat to, že zavolá lékaře nebo mu pošle mail. No a oni říkají, pokud ten lék není nějak důležitý, to znamená, není třeba vitálně důležitý a tak dále, a když se ten pacient nevezme, tak se zas tak moc nestane, třeba on bude trošku špatně nebo něco takového, tak řeknou, tak tomu stroji řeknou, v takovém případě respektuje autonomii oproti, já nevím, asi beneficence nebo neškození. Jo? V takovém případě ano. Pokud by ten lék byl vitálně důležitý a ten pacient by bez něj zemřel, tak v takovém případě nerespektuje autonomii. No ale vidíte, že to jsou triviální scénáře, na který se víceméně shodneme, ne? Jako každý z nás by asi řekne, pokud jako nechce ten lék a ten lék není až tak důležitý, tak ať si ho nebere, že jo? A pokud prostě ten lék je důležitý, tak řekneme, tak si ho prostě vzít musí, jo? Ovšem, když se pak podíváte na reálný svět, ten je mnohem komplikovanější a těžko ho dokážeme jako subsumovat, podřadit pod nějaký takovýhle čtyři jednoduchý principy, ano? To by se to komplikovalo, ale tak v principu ano. Jo, takže... Ano, to je, já proto říkám, to nebudeme komplikovat, jo, tam by byly další faktory. Či tohle je přístup, který prosazuje Evropská unie a myslím si, že fungovat nebude. A já doufám, že se mnou souhlasíte. No, takže zatím jsme se nikam moc nedostali, že jo? Viděli jsme pár přístupů, zjistili jsme, že ani jeden nějak zvlášť moc nefunguje. Tak zkusme poslední přístup, jo? A ten přístup v podstatě funguje a je to až triviálně jednoduchý. Dáme si ho na příkladu sexbotů. Co je to sexbot? Tak ten název asi je celkem napovídající. Je to robot, který má jeden jediný účel a to je sex. Jo. Už existují prototypy sexbotů, myslím, že stojí kolem 8-9 tisíc, takový základní model dolarů, kdybyste měl někdo zájem.
To technické provedení vypadá už docela pěkně, ale umělá inteligence je skutečně ještě dost špatná. Jo? Moc si s tím robotem nepopovídáte. No ono právě tam spousta etických problémů vzniká nikoli proto, že to je robot na sex, ale právě proto, že to bude mít umělou inteligenci. Jo? Proč? Dávám příklad. Myslíte si třeba, kdo z vás bude myslet, že pokud vaše partnerka používá vibrátor, tak je to nevěda? Pánové. Nikdo, jo? Možná jeden z důvodů, proč si to myslíte, je ten, že, a teď je dát možná, že ženy opraví, ale asi není moc pravděpodobný, že žena k tomu vibrátoru získá nějaký vážný emoční vztah. Jo? Ty sexuální... Já to dávám jako hypotézu, nemám zkušenosti. Když tak mi pošlete mailem váš názor. Zatímco u těch robotů sexuálních vstupuje do hry ten faktor, a to je zajímavá věc, tohle známe i z jiných částí robotiky. Tímhle se zabývá oblast robotiky, která se nazývá sociální robotika. A k těmhle strojům, který vykazují byti třeba minimální inteligenci, jsou lidé schopni zaujímat překvapivě silné emoční vztahy. Klasický příklad, který byl popsán v sociologii, je, když vojáci používají roboty, které dokážou hledat miny a podobně, tak když ten robot prostě špatně teda něco udělal a takzvaně zemřel, tak ty vojáci mu udělali pohřeb a byli smutní. Jo? No a ten sexuální robot, to, co tam bude eticky zajímavý, je právě to, že pokud bude mít tu umělou inteligenci, tak on si s váma i popovídá. On přijdete domů a on se zeptá, jak jste se měli a tak, že jo. Bude vám říkat, že jste báječní, jo. Z toho pak vznikají i ty rizika, že to nepovede jenom k tomu, že ten člověk bude mít rozšířenou možnost sexu, ale že to bude vede k rozpadu klasických vztahů, že jo. Že ty lidi budou preferovat robota. Jo? Ten vás vždycky pochválí a bude vás mít vždycky rád a tak dále. Nikdy ho nebude bolet hlava. No. Já ty sexboty tady používám jako příklad jednak proto, že jsem nedávno dokončil se sexology takový britský výzkum sexu z roboty. Zatím to teda ještě není publikovaný, protože to je strašně moc dat, ale máme asi 3000 respondentů, budou to zajímavé čísla. Ale jako ukázku toho, že ono se dá uvažovat i jinak. Prostě zapomeňte na nějaké etické teorie. Prostě si vezměte nějakou věc, sexbota, a udějte si klady, udějte si zápory, a když vám vyjde víc kladů, tak je to v pořádku. Jo, i takhle se dá fungovat. Není to jako kdo ví jaká vědecká etika, ale mnozí lidé takhle fungují. Tak zkusme najít klady sexu z roboty. Co se často uvádí, je právě, a to proto já jsem mluvil o tom vibrátoru a tak dále, někdo říká, že, ne někdo říká, to je prokází mnoha studiemi, jeden z největších problémů ve vztahu je různost sexuální potřeby. Jeden z partnerů prostě potřebuje sex častěji než ten druhý. Tohle by mohli řešit sexuální roboti. Aspoň takhle to najdete v knihách. Zatím vyšly o tom jenom dvě knížky, moc toho není. Ale tohle se tam používá jako jeden ze silných argumentů. My jsme v tom našem výzkumu si položili otázku, jestli to náhodou nebude tak, že v té míře, ve které my lidé budeme těm robotům přisuzovat lidské vlastnosti, tak v té míře budeme sex s robotem chápat jako nevěru. Čili jestli to dáme sem nebo sem, záleží na tom, jaký budou postoje k sexu s těmi roboty. Bude to nevěra nebo nebude? Řekněte vy, představte si, že máte robota, kterým už přisuzujete. Jo? Tam je důležité, že k tomu, aby jsme zaujali ty emoční vztahy, tak není nutné, aby byl reálně ten robot, jako vás měl reálně rád, anebo doopravdy cítil něco příjemného a tak dále. Ono stačí, když se tak bude chovat, že vy mu budete přisuzovat tyhle vlastnosti, jedat s ním, jako kdyby ty vlastnosti měl. Takže si představte, že máte robota, který je skoro nerozlišitelný od člověka, pokud jde o chování. Myslíte si, že kdyby váš partner měl sex s tímhle robotem, byla by to nevěra nebo ne? Kdo si myslí, že je? Zvedněte ruku. A kdo si myslí, že není? Dobře. Kdyby začalo vadit, až když by začal
Další důležitý faktor ve prosech se zbotu je tenhle. Možná nevíte, já jsem to dřív taky nevěděl, že právo na sex nebo na dobrý kvalitní sexuální život bylo prohlášeno za jedno z lidských práv. Jo. Neznamená to teda, že všichni máte povinnost pomáhat těm, kteří tohle... Ale možná víte, že vznikají iniciativy, které už jsou v Evropě přítomné, jo, těm lidem pomáhat. Ale jsou lidé, kteří jsou moc nesmělí, jsou lidé, kteří jsou oškliví, jsou lidé, kteří mají speciální potřeby, pedofilové například, jo, zoofilové a tak dále a tak dále. To jsou všechno lidé, kteří jsou vyloučeni z toho sexuálního života. Proč to bylo, jo, aby to, ono to, jo, zasmáli jsme se, že jo, lidský právo, sex, ale ten sex má strašně moc dobrých důsledků pro lidský organismus, jo. To najdete v každém článku, jak to pomáhá našemu dobrému životu a tak dále. Či ty lidé, kteří jsou vyloučeni z tohohle dobra důležitého, toho sexuálního života, můžou využívat sexboty. Další, co se uvádí, že sexbot bude pomáhat lidem, aby získali sebevědomí, jo, aby získali zkušenosti a tak dále, a tak dále. Jo. Či to vypadá jako, že tady těch plusů můžeme dát docela dost. Co minusy? Jsou tam nějaký minusy? Znáte seriál Futurama? Robosexualita, jak řík, viděli jste něco? Jedním z věcí, co se může stát, je, že se budou rozpadat, nebo já nechci říkat rozpadat vztahy, ale může zrůstat potřeba lidí mít sex jenom s robotem. Jako dneska se začíná chápat závislost na pornografii jako problém a už se prostě píše o tom, že to rozbíjí lidské vztahy a normální sexuální život, tak si představte, že budete mít někoho, kdo bude vypadat podle vaší představy. My jsme se mimochodem ptali mužů a žen, jestli ty roboti smějí vypadat jako nějaká známá osobnost. To byl jediný bod, kde se muži a ženy výrazně lišili. Ženy tvrdili, že ne, muži tvrdili, že ano. Jo. Takže představte si, že si můžete sestavit robota, který bude vypadat jako vaše nejdivočejší sexuální fantazie. Navíc ten robot vám bude vždycky říkat, jak jste úžasný a tak dále a tak dále. To nebude jenom o sexu, bude tam nějaká komunikace, že jo, a tak dále. No tak v Čechách určitě, ale třeba v takový Číně jim to asi moc nepomůže. Jo? Nepovede to k tomu, že se bude rozbíjet ta společnost, že ty lidé místo, aby měli sex s lidským partnerem, budou mít radši sex s tím robotem, bude to pro ně mnohem snazší, že jo? David Levy je docela známý robotik a v roce, já myslím, 2006 nebo kdy, napsal knížku, která se jmenuje Láska a sex s roboty. Jestli vás tohle téma zajímá, tak si to přečtěte, je to opravdu skvěle jako napsaná knížka. A on tam dokazuje, že do roku 2050 nebude normální jenom sex s roboty, to by nebylo až tak jako zajímavý, že jo. To, že lidi mají sex s různýma věcma, to už víme, že jo. Ale že bude úplně normální, že se lidi budou zamilovávat do robotu a bude přijatelnou společenskou praxí, že se budou brát ty roboty. Budou s nimi prostě žít do roku 2050. Pokud to nastane, tak se, ale u těchto těch hledání mínusů, jo, ono to dost často, a já to proto nemám rád, připomíná věštění z té křišťálové koule. Někdo řekne, to povede k rozpadu společnosti. Jak to víme? Jo, nebo řekne, to povede k vymření společnosti, protože lidé se nebudou rozmnožovat. Možná, jo, možná ne, jak to víme. Jo, tohle to, proto to nemám rád, jako může to mít, ale taky nemusí. Možná to přispěje k tomu, že naše společnost se radikálně změní, ale víme, jestli je to dobře nebo špatně, nevíme. Možná skutečně budou děti přicházet na svět jenom uměle, v nějaké laboratoři a lidi budou mít sex roboty, že jo. Je to dobře nebo je to špatně? Takže to jsem dal jako příklad třetího přístupu, že prostě necháme stranou nějaké abstraktní teorie a prostě si napíšeme u každé té technologie plusy a mínusy a když ty plusy převáží, tak řekneme, to je fajn, to by bylo dobré. Jeden takový, dokonce existují i hnutí proti robosexualitě, založili to nějaké feministky.
A co myslíte, jaké je hlavní námitka proti robosexualitě? Že dochází k objektivizaci ženy a sexu. Jo, to je ta hlavní námitka. A zase moje odpověď je, já nevím, jo, jestli to tak je, nebo není. No to samé, když se třeba podíváte na diskuzi o etice pornografie, tak to má, tam máte to samé. Dokonce už byly otevřené nějaké nevěstince a pak se jako museli zavřít, protože proti tomu někdo protestoval. Já na tohle nemám definitivní názor, ale spíš jsem opatrně optimista. Myslím si, že právě proto, že existuje hodně lidí, kteří jsou vyloučeni z té možnosti. A teď já bych to nechtěl redukovat právě jenom na ten sex. Jo. Právě, že to budou roboti, kteří budou mít umělou inteligenci. Či to nebude jenom o nějakém sexu, to bude o navázání nějakého vztahu. Jo. A ti lidé jsou z toho vyloučení, jsou osamělí, nešťastní, smutní. Pro ty bude sexboti obrovská výhoda. Protože budou mít někoho, s kým se budou moct povídat a budou moct mít nějaký intimní vztah s těmi roboty a tak dále a tak dále. Takže pro ně je to určitě dobrý. A myslím si, že naše společnost to nějakým způsobem přežije, protože přežila i horší věci, tak proč by nezvládla sexboty? Nebude tohle víc k větší jakoby asociaci společnosti, když si vezmeme, že už dneska spoustu lidí si stěžuje na to, že sociální sítě ničí kontakty, protože jsou jednodušší. Tak tohle by dalo vlastně možnosti lidem, kteří by měli, jako by byli by schopni navázat ten kontakt, ale bylo by to pro ně těžší k tomu, že by se uchýlili k tomu sexbotu, takže by vlastně vznikalo zase větší asociace ve společnosti. To je určitě možné, to je jedna z takových silných námitek proti tomu, ale otázka je, jestli to bude vadit. Jak se bude rozvíjet ta technologie, možná skutečně ty tradiční formy bytí dohromady s lidma, který jsou do značné míry pozůstatkem nějakých evolučních jako důvodů a tlaku, řekněme, tak vznikne nová společnost, kde opravdu lidé, nakonec možná i naše těla jednou odvrhneme a uploadujeme svoje mozky do nějakého stroje a budeme nesmrtelní, že jo. Tak proč ne, jo. Jo, já prostě nevím, jestli to je, samozřejmě to je něco, každá taková radikální transformace společnosti může být vnímána jako, že to je něco špatného, ale pak ta transformovaná společnost může zase fungovat dobře, možná líp než ta předchozí. Jo, ale jasný, že každá transformace nějakým způsobem bolí. Ale jestli ten výsledek bude špatný nebo ne, tím si nejsem jistý. Možná opravdu bude lepší, budeme nesmrtelní, nebudeme mít nemoci, sex bude bezpečný, bude volně dostupný všem a tak dále a tak dále. No, takže tím, já, protože už mám končit, tak necháme stranou věci, jako je ta superinteligence a máme čas na nějaké dotazy. Jestli ten robot skutečně nějaké emoce má a jestli má nějaké sebevědomí, sebereflexy, nebo to jako dobře napodobuje, že jo? Dobře to vlastně předstírá. A tak jako jestli vlastně tam nehraje roli to, že prostě musíme toho robotu toto skutečně připsat, abychom byli schopni stavu s ním. Tak vlastně budeme říkat, že to je vlastně pouze jako mechanická věc, která sice si s náma povídá, ale nic necítí, nic nemyslí. Jasně, no. Ale právě to, co ta sociální robotika ukazuje, že my jako lidi nepotřebujeme něco jako doopravdy, že. Jo, nám stačí, že se to chová jakoby, že. Jo. To znamená, pokud ten robot bude říkat, je to je příjemný a bude říkat, jako mám hlad nebo rád tě vidím, tak si prostě to budem vnímat tak jako, že nebudem si klát hlubší filozofické otázky. Ono konec konců si je můžeme klást i sami o sobě. Já třeba vím, co to je mít nějaký vnitřní prožitky, že jo. Když mě šklápnete na tu nohu, tak vím, co to znamená mít prožitek bolesti. A jak můžu vědět, že ho máte vy? Když vám šlápnu na nohu, tak něco děláte, že jo. Ale já nikdy nebudu schopen ten váš prožitek nějak jako prozkoumat víc. Já vidím jenom, že nějakým způsobem jednáte. Nejspíš, že mi nadáváte, že jo. A
No ale tam jde o to, že vlastně pokud si k tomu přidáme nejenom jako jednání, ale třeba argument z analogie, jo? Máte stejný mozek jako já, to znamená, se dá předpokládat, že skutečně prožíváte to, co já. Pokud ten robot bude mít ekvivalent mozku, jako máme my, jo, třeba z nějakých prostě umělých neuronů, a bude dělat jako, že cítí bolest, tak máme dobré důvody si myslet, že tu bolest skutečně cítí. Jo. Ale zjistit to takzvaně doopravdy, to nevím, jak bychom to udělali. Ano. Ano, ano, ten David Levy tohle tam hodně, tam má celou kapitolu věnovanou právě toho, jaké postoje a vztahy máme se psy a s kočkami a tak dále. Jo. Ty roboty vlastně nebudou jenom, řekla bych, další kategorii něčeho, co už vlastně existuje. To znamená navazování vztahu k něčemu, o čem si v zásadě do jisté míry jenom představujeme antropomorfní. Je to docela dobře možný, ale jak říkám, ono to nevadí, abychom prostě, aby ty naše city byly reální. Já třeba mám 3 kočky, jo, a mé city k mým kočkám jsou naprosto reální. Dobře, tak děkuju za pozornost.